Jsi OG YouTubeový scény. 3 roky to trvalo? No. Kdy jsi vlastně úplně skončil. Jak se tady toho člověk přepne do toho chodit normálně 9 to 5 do práce? Odpady jsem dělal. Takový fajnový popelář. Co ty a ženský? Býval jsem divokej. 3 kilový anální kolík obrovský. Jo. To museli být strašný kalby. Byly hrozný kalby. Já mám rád cizí neštěstí. Hlavně baví smát se tomu datlovi. Denisa nebo to dáš? Nejhorší 3 dny mýho života. To je taky skem. Je to skem. Když mi nabízejí za storíčko 150 tisíc, tak vím, že tam jako něco smrdí. Jsem si chtěl otevřít kebabárnu. Jako fakt? Jo. Zdravím všechny sledující a posluchače Honey Talk. Dnešním hostem je Petr Kraus, a.k.a. Péťa TV. Čau. Vítám tě tady, Péťo. Jsem strašně rád, že jsi přišel, protože ty jsi OG YouTubeový scény. Jsi vlastně jakoby jeden z nejznámějších reakčních kanálů u nás. Doteď. Jednu dobu jsem měl pauzu. Ale jsi asi nejznámější u nás. Jeden z nejznámějších. Jako tam nahoře to někde je, ale už je to spíš takové jako jednorožec, no, že kdysi bývávalo, teďkon jsou tu jiný, že když se podíváš Sibiřani a tyhle sty, tak ty jedou jakoby víc. Já už jsem takový jako důchodce na brigádě, no, že to dělám jen tak jako. Ale co se týká ty dílky toho natáčení, tak seš tady dlouho, seš konzistentní hodně, až na tu jednu pauzu. 2011 podle mě jsem začínal jako úplně první videa. Minecrafty a tak, no. A já teda musím říct, že jako seš můj osobně velký vzor v tady s tom, protože seš jeden z prvních, který jsem začala sledovat na YouTube právě v tady té době. Asi na Minecraft jsem nekoukala, ale jako reakční kanál si tě pamatuju tehdy jako skoro jediný. A ve své době, vlastně předtím, než jsi skončil, tak si myslím, že jsi byl skoro úplně jediný, co to dělal, jako nějaký reakce, že jednu dobu to jak kdyby úplně přestalo. A vlastně i doteď, já na koho se podívám, když si vědět, co se děje, tak to seš furt ty. Takže no, už jsem pro ty starý, že už taky se stáhla. Jsme s tebou vyrostli. Je to tak, no. Ale jo, ono jednu dobu bylo taková jako okurková sezóna, že se fakt nic nedělo. To bylo nějakých 2017, 2018, jak začal covid, kde fakt největší halo bylo to, že Kajumi chodil na svíčkovou, že na náplavku a to bylo všechno, co se dělo. Tady se jako nic jiného potom nedělo, jak byli všichni zalezlí doma. A to jsem se pak odkráčel pryč. No. No, takže tím rovnou otevřeme jedno velký téma a to je vlastně ten tvůj exil. Mm-hmm. 3 roky to trvalo? 3 roky, myslím, že to bylo nějaký. No. Kdy jsi vlastně úplně skončil. Ono to trošku tomu jako nasvědčovali poslední měsíce, možná i třeba ten rok, kdy vlastně na všem jsi měl žlutý dolar a úplně to jakoby nešlo. No, a proč jsi najednou potom skončil? Tak přece jenom ty jsi do té doby asi nedělal nic jiného, ne? Já jsem dělal jenom YouTube a pak přišla nabídka jí dělat něco jiného, jakoby za pěkný peníze, stabilní peníze, tak jsem to vzal. Říkám, dobrý, tak YouTube si nechám jako na vedlejší kole. Jako normální práce. Normálně jsem začal chodit do kanclu, pohodička. A říkal jsem, že se k tomu někdy vrátím, k tomu YouTube. A pak už jsem se nevrátil, no. Že to bylo jako. Co to bylo za práce? Odpady jsem dělal. Takový fajnový popelář. Mezi tak se rozsazněná. Jo, jako já vlastně se rejpeš jakoby v odpadu český YouTube. Přesně. Ne, já jsem to dělal po maturitě chvilku, nevím, asi rok potom, co jsem jako dodělal školu, tak jsem se v tom jako motal, že nějaká jako drobná praxe byla. Přišla nabídka, říkám, OK, tak stejně co YouTube mi vydělává pár šušňů, tak začnu tady dělat něco, co mi jako zaplatí účty. YouTube si můžu dělat jako na vedlejší kolej, ale tím, že se ta práce dost jako rozjela a většinou, když něco začnu dělat, se snažím dělat jako naplno, tak jsem se do toho ponořil a prostě jsem nějak neměl čas, náladu, ani jsem na to jako nemyslel, ono mi to v podstatě ani nechybělo, jakoby ten YouTube nějakým způsobem, protože. Fakt ne? Ne, vůbec. Takže jsi měl nějakým způsobem jakoby třeba vyhoření, jakoby co se týká natáčení a tak? Protože já jsem třeba tady to zažila a když to někdo dělá takhle dlouho, tak to asi musí přijít. Já jako bych tomu neřekl úplně vyhoření, ale já jsem byl tak jako znechucený tím stavem, v jakém jsem to měl. Ono jako do jistý míry jsem si za to mohl sám, ale všechno bylo žlutý, vyply mi ty komentáře, že já jsem s tím rok si nepřečet, co si o tom ty lidi myslej. Aha. A bylo úplně jedno, z toho video má 10 000 views, 100 000 views a nějak už mě tam nic nedrželo, už jsem to dělal jenom čistě jako pro ty prachy. A pak když přišlo něco, co mi dávalo větší smysl, tak ten zvrat byl dost rychlej, že jsem na tom nemusel ani moc jako přemýšlet dlouho, než se tady stresovat jako s YouTubem, že nikdy nevíš, co to jako udělá, anebo prostě být v klidu, tak jsem si zvolil tu cestu toho klidu. Mm. Bylo to v pohodě, bylo to fajn a zůstalo mi to vlastně do toho prosince minulého roku, kdy vlastně mě k tomu dá se říct ukecali, no, abych to zkusil znova. Dušan. No. Čili jako třeba Vláďa to zkoušel pravidelně, jestli jako nechci něco, vždycky jsem říkal nechci. A pak mě Dušan zlomil, když jsem potom jeho podcastu jsme kecali ještě asi hodinu, tak říkám, dobře, jak já to zkusím. A zbytek je historie, no. Nenapadlo tě třeba v té době začít streamovat? Streamoval jsi někdy? Zkoušel jsem to, ale já se streamováním mám problém, jak jsem jako ADHD, tak já tam, mě to nebaví. Jo, někde, protože ten stream, když budeš dělat 2 hodiny denně, tak to nikoho jakoby nezajímá.
A sedět někde 6 hodin, to mě jako úplně nebaví. No. Jakože u toho nevydržím, protože co bych tam dělal. Že? Hrát hry mě nebaví. A měl bys tam ty komentáře. No, to by bylo asi jediný, no, že bych měl ty komentáře. Ale nějak mě to nikdy nechytlo. No. Já jsem to zkoušel, jsme ještě bydleli s Láďou na Opatově, jak jsem po večerech hrával LOLko, tak jsem si to zapnul. Zase, jenom pro ty peníze, že ono jako člověk něco vydělá, pokecá se s lidma, ale nějak nejsem ten typ na to, no, úplně. No a když to třeba srovnáš s tím, že tak peníze z YouTube, dobře, tak nejsou jako úplně největší, ale tak dobře, třeba streamování, nějaký reklamy. Tak když to dělá někdo každý den, dobře, ale já jsem nikdy nevydával každý den, jo. Takže pro mě YouTube je spíš jako bonus. Něco navíc k tomu všemu. Dobře, tak pro tebe to byla hlavní tvoje práce, plus nějaký asi spolupráce. Jak se tady toho, kdy děláš tady to vlastně celý svůj dosavadní život, člověk přepne do toho chodit normálně 9 to 5 do práce? Jaký to bylo? Dost v pohodě, protože mi to dalo nějaký jako režim, jo, že já jsem byl takový jako neřízená střela, jít spát ve 4, vstávat prostě ve 12 a najednou prostě vstáváš v 6, abys na 7 byl v kanclu, když spát normálně, protože seš unavený, takže jako mě to hodně jako srovnalo, jo, že dalo mi to hlavně i nějakou jako pracovní morálku, protože ten YouTube, já to měl vždycky hodně jako volnomyšlenkářský, že jsem si to dělal, jak jsem jako chtěl. Takže ten přechod třeba první měsíc byl takový, že člověk není zvyklý vstávat, není zvyklý na to jako s někým mluvit. Ale pak už to bylo v pohodě, no. Pak mě to začalo bavit a už to jelo. Změnil jsi ti okruh lidí? Dost, já v podstatě krom Vládi, Dušana se jako s lidma, s kterýma jsem se bavil, nebavím, že tam jako mám normální lidi v podstatě teďkon okolo sebe, no. Že jsem jako ty internetový nějak jako odstřih, no. Že tam není o čem se s čím jako moc bavit. V té době vůbec, teďkon jako by asi o něčem bylo, ale už jsem starý na to, no, někoho poznávat. Tím jsme krásně nahrál na další otázku a to je vlastně ta komunita YouTube jako taková a lidi, co tehdy natáčeli. Jak moc jste si byli blízký? Hele, zpětně moc ne. Jo, že to byli spíš takový jako lidi, že si s nima trávil čas, jako proč jste dělali to stejný. Fakt takový jako kolegiální vztah, kdy prostě jako dobrý seš s nima pravidelně několikrát do týdne. A taky nemyslíš Vláďu, ne? Ne, tak s tím jsme byli kámoši, dobrý, ale takový ty lidi, co se tam motali, jo, co tam párkrát do týdne se stavili, tak to bylo fakt jenom jako, když jdeš s kolegou po práci jako na pivko, no, že tam není žádný, by to v té době vypadalo jako real, tak ve finále většina těch lidí, když jako zmizíš, tak na tebe stejně zapomene, že jo, takže... Tam nebyly to opravdový vztahy. Nebyly, no, bylo to, říkám, takový to, že jste spolu jako v rámci nějakých jako okolností tvejch, ale přátelství bych tomu asi neřekl, nebo že by si byl člověk s někým blízký. A kdo je pro tebe ten real od té doby třeba doteď? S tím Vláďou se držíme, tam vím, že když bude potřeba, když on potřebuje, já potřebuje, že si jako pomůžem. Dušan byl vždycky real, tak s tím jsem, podle mě od toho do roku 2011, my jsme spolu hráli, že jo, LOLko, a všechny tyhle ty věci, tak ten bych řekl ještě, no. Zbytek je takový jako náhodnej, no. Jasně. A když to můžeš srovnat jako ten OG YouTubeový scény, třeba když na to koukáš teď, na tu komunitu, ty nový tváře, co si o to myslíš? Já už jich moc neznám. Tak ježiš, jako... když je komentuješ denodenně. No jo, ale ten, proč mi to pošle, že jo, jinak já o nich jakoby nic moc nevím a ono, když se podíváš, kdo se tam jako motá na tom kanále, tak když to nejsou bizáry vis Adéla Brunslík a tyhle, tak je to pořád o těch stejných lidech, kteří tady byli jako za mě. Jo, pořád se tam motá Tary, pořád Datel. Se tam motá Datel, pořád se motá Fizi, protože ty noví lidi nejsou moc jako zajímavý, mi přijde. Jo. A velkých jako nových lidí se za stolik moc neobjevilo v tom jako všeobecným. Jo, to, že potom tamhle kluci z Minecraftem mají milion odběratelů, to jako pro mě už není, že jo, ty nedělají nic, krom toho, že šahají na malý děti, tak nedělají nic. Jak no co, no, točí videa pro děti, protože mají rádi malí děti, ale ale ty já už jako neznám, no. Tam vlastně objevily se nějaký ty Tadeášové, Vítkové a tyhle ty lidi, ale ve finále je to pořád ty stejný, se motají v těch kontroverzích, co se motali před těma 5 lety a nic se nezměnilo, že. Baví tě to teď? Jo, to je taková sranda, no. Že to neberu to moc vážně. Jo, jsem si všimla. Že mi to v podstatě jedno, krom Datla a jeho bedínek mi nikdo jako nevadí vyloženě. Jako ten mi fakt vadí, ale zbytek lidí je mi tak nějak jako jedno, že kdysi bych se nad tím rozčiloval, jako ještě potom, co vypnu video, takhle že zastavit nahrávání a už mě jakoby nezajímají. No. Jako ten přístup tvůj i v těch YouTube videí je dost jako znatelně jiný, než asi je to méně afektovanější, abych řekla pravdu, asi je možná, že jo, minus čepka, brýle. Ale tak ono to asi patřilo k té době, bych řekla, že všichni dřív tak natáčeli. A i já, to... když se podívám na své videa předtím. No, prostě. Ale ono by to fungovalo i dneska, že jo, když si vezmeš tak, jak dneska dělají ty reakce,
tak spousta lidí si myslí, že nějak jako seběřan jste a tyhle s těma lidma nějaký problém, to je všechno jenom jako, onem to třeba vadí, ale musíš to trošku dokořenit. Že by Sibiřan mi teď psal. Jo? Úplně jako random prostě mi napsal, že proč ho vlastně sleduju na Instagramu, promiňu si. Já jsem mu napsala, že až na pár videí si vlastně myslím, že to dělá docela dobře, proč by ho nesledovala. A on mi na to napsal, že tak aspoň něco lajkuj, ne, když to sleduješ. Ať je to vidět, že jo. Ale ne, jako nesouhlasím se všem, co říká, ale ve finále to taky dělá dobře, že jo. Čísla prostě nelžou. Jo? Když se koukneš, jaký on má ty sledovanosti a tyhle věci, tak to musí dělat dobře, že jo. Kdyby to dělal na hovno, tak na to ty lidi nekoukají. Je hlavně rychle. Myslím si, že u něj hodně dělá to, že on fakt jako na všechno reaguje hodně rychle. Jo, to on jako to se stane. Ale jako nejrychlejší jsou ty kluci z těch streamů, že jo? Takový ty jako Bigge a Fitmeni, Highset v době, kdy ještě se snažil, tak ty měli, že jo, lidi na full time, co sedí na streamu a vidí video a teď jsem to buchnul do stolu, ale rozhodili. ale ty jsou nejrychlejší, no, že tam jako samozřejmě tam je to vykompenzovaný nějakou kvalitou. No, asi tak. Jo, že přece on, když si to může připravit, tak to asi řekne toho víc, než když jedeš z patra úplně, ale rychlost má, no. A tak ty se taky tou kvalitou trošku, teď jsme se teda začali že natáčíš na webku, to se teda překvapilo, ale taky se posunul, jakože myslím si, že už to máš mnohem víc jako ucelenější a asi i ten přístup k tomu dělá strašně moc, že to není takový jako od zdi ke zdi prostě v tu chvíli ten názor. Vnímáš to tak? Je to hlavně o tom, že mám nějaký proces. Jo? Že to je to, co mě ta práce naučila, že nedělám věci úplně jako bez hlavě. Jo? Mm-hmm. Že bych prostě šel a skočil do toho, ale aspoň nějakou strukturu i na tom, jak to potom zpracovávám, se snažím jako mít. Pořád to není úplně dokonalý. S kvalitou jako v obrazu jsem šel dolů, ale je to vykompenzovaný zase nějakou jako rychlostí. No? Že ono, přece tady, když natočíš na 3 kamery 200 giga souborů, tak to není úplně jako komfortní, že s tím potom pracovat. Že? Já mám... si nepracuju, takže... No právě, ale to vím, že říkal Vládě, když veze jako paměťovku, kde je na dvou kamerách 120 giga, tak jenom mít nějaký úložiště, kam to nahraješ, než to takhle, prostě moje video má giga, za půl minuty to mám na disku a jsem v pohodě. No, my nahráváme půl dne na YouTube, no, to je taková paráda. A tak doufám, že to oceníte, že naši starici. No, tak teď mi zavedli optiku, tak je to ještě lepší, no, že bych tu kvalitu mohl jako zvednout, ale takhle mi to vyhovuje. No. Jo, co tě baví natáčet nejvíc? Jaký lidi třeba? Bavila mě když hodně... není okurkovka. Hodně mě bavila ta Denisa s tím Kubienkou. To byla jako co bylo, to mě tady bavilo. Tam téma aktuální kauzy, co tě tak jako nejvíc zasáhlo a co tě nejvíc baví. To mě bavilo, jako že to byla fakt sranda. Já jsem jako fakt, to by jsem šel spíš smutný teda. Ne, mám rád cizí neštěstí. Já jsem taková jako drbná a jak toho bylo hodně, víš, a každý den vycházelo něco k tomu, tak to bylo jako záživný, teď už je to mrtvý, že už to nikoho jako by nezajímá. Celý Tadeáš vlastně nikoho už moc nezajímá, že ten jako odešel. Pak mě baví smát se tomu Datlovi, byť se u toho rozčiluju, tak je to takový, jako že to člověku utíká, to nahrávání, že jsou videa, který prostě koukám a říkám, ať už to skončí. Ty. Ale třeba Datel, ten je takový jako přirozený. No, no jako je to hrozný, to říkám, z mý pozice, ale ono šťourat se potom v něčem, kde fakt vidíš ty osobní vztahy, že tam to fakt vzniklo z toho přátelství, když si myslím, že to byla časovaná bomba třeba u toho tady a šest Denisou, že přesně všichni čekali, kdy se to stane. Jo. A když se to dělo, tak všichni se těšili, že jo, na to, jaký to bude můj výsledek. A tam u nich ani to nebylo jestli, ale jenom kdy. Že? Tam prostě byla otázka času, kdy se někde jako špatně pohodnou nebo jako nepohodnou. A oba dva přesně dělají to, že natáčejí rychlejc, než přemýšlejí, že prostě vytáhnou telefon a jedou. To teda dost, no. Ale jako to mě bavilo, to byla sranda. A kdybys měl říct, tak dáme si takovou anketku už teď, Denisa nebo Tadeáš? Asi Denisa v tuhle chvíli. Já jsem na začátku byl jako dost na straně Tadeáše, jakoby zaujatě, protože vydával něco, že Denisa prostě jediný, co tak v tom, jak byl v tom blázenci, tak 8x změnila verzi, kterou bude dělat a to nepůsobí úplně nejlíp, že a když se kouknu zpětně, tak jakoby Denisa má posun, Tadeáš ne, že? Tak to je jak v těch toxických vztazích, že jednomu se začne dařit a druhé je furt stejný, tak tam asi plus a nebo horší ještě. No. Nebo ještě horší, jak plus minus víš, kde byl ten problém. Že? Takže to, co dělá Denisa teďkon, ani je vidět, že očividně to asi prospělo, že ty videa, co ona vydává, nejsou dělený pro mě, ale jsou jako koukatelný. Takže bych řekl Denisa asi. No. Já si myslím, že tady ty osobnosti si jsou jako navzájem dost toxický. Já jsem vlastně od začátku, že když se tehdy oni začali bavit, tak já jsem byla teda šová kamarádka. Já jsem říkala, ty, hele, nevím, jakoby jste úplně jako dobrý typ člověka k tobě, ne, že by byla špatná, ale prostě ty na tady to nevěříš jako vodnář, ale dva blíženci k sobě to prostě nejde. Mám všechno prostolkovaný u vás. Yeah. Takže tam to prostě byla otázka času, no.
No, je to bylo jasný z toho, že jsou jako oba dva dost jako urvaný, no, že nemají moc ten filtr, což možná jsou to tví dva blíženci, je pro mě dva urvaný lidi, že jako nemají, jak to říct, no prostě, že jako to nemohlo fungovat dlouhodobě, že ona je to sranda, ta chemie, ale je to přesně ten typ člověka, co jednou za čas a pak od nich si potřebuješ odpočinout, že jo, tak byli spolu furt, tak to byla otázka času, kdy se tady neposere. Myslíš si, že YouTube má budoucnost? Pokud se nezničí sám, tak si myslím, že jo, oni už v tuhle chvíli jsou jakoby moc velký na to, aby jako to neprošlo. Víš, je v tom hrozně moc peněz, takže to budou držet jakoby za každou cenu. Jako i pro ten Google, že tam se točí jako nesmysly, že jo, na tom YouTube. Takže si myslím, že to zůstane, pokud to přesně jako nepřecenzurujou a neodejdou jim ty lidi, kteří jim dělají ten obsah, protože jako na písničkách to neudrží takový jako dosahy, že jo. Ale zatím zkoušeli to, ale nikdo prostě nemá to financování, co mají oni, že jo, aby. A když tam nejsou peníze, tak jako je to hezký, ale proč to dělat potom, že? A tak ty jsi YouTubeový, nebo už jsi víc do TikToku teď konce? Já na TikTok koukám a jinak dělám jenom na YouTube. No, jsem neděláš třeba šorty nebo tak? Ne. Pár jsem jich udělal, ono to jako funguje hezky, ale nebaví. Já jsem měl svůj TikTok, že jo, ještě než jsem šel do důchodu, je tam se, nevím, 180 tisíc, jsem jako vykrádal skeče z Ameriky a překládal jsem je do češtiny, taková ta jako tupá práce. A to mi pak ukradl nějaký int, že jo, teď tam dělá covery jako na písničky, že jo, čmouďák, takže. Mě teď ukradli Instagram, to byl nejhorší tři dny mýho života, jako jo. Ale fakt to ti najednou jako zjistíš, že nemáš práci. No, jasně. Jako víš, co to je? Nezaměstnaný. Jsi nezaměstnaný, jako jo. Ty jsi se vrátila s prázdnou tady z Asie, najednou nemáš ani Instagram. Žádná korunka, žádný Instagram. Žádná korunka, žádný korunky. No. Takže to bylo hrozný, no. Takže TikTok teda už... Jako říkám, je to zajímavá platforma, ale nejhorší, že tam to taky nevypadá v dohledu, že by sem zavedli ten jako kreativ program, že aby to něco platilo. Aha. A když prostě nemáš jako tendenci být slavný na TikToku, tak bez těch peněz to nemá moc význam pro mě. No. Kdyby jako něco platili, tak to tam dávám jenom jako další zdroj, ale když tam nic není, tak to nebudu dělat. Že? Můžeš dělat streamy. No, můžu dělat streamy. No. Ice cream. Duety s datlem, že jo, o úkoly. Jakoby. Co reklamy? Jaká byla třeba tvoje nejlíp placená reklama? Bylo to ve své době nebo třeba i teď? Ve své době, reklamy jako nedělám. Ve své době byla tak jako borderline nelegální, že nebudu říkat, co to bylo za firmu, ale ty zaplatili hezky. To byly nějaké klikačky? Klikačky jsem dělal jednou a poprvé a naposled, ale tohle to bylo... To jsi fakt dělal? Jako klikačky bedny? No. Jednou jsem natočil na CS-ko. To bylo v době, kdy jsme se s Láďou přestěhovali na, jak se to jmenuje, na Vinohrady. A to byla taková moje villain era, že jsem to fakt jebal. Že jsem to tam prostě sypal všechno. Protože z toho bylo všechno demonetizované, takže jsem byl úplně v píči. Říkal jsem si, co chci, o kom chci. A bral jsem v podstatě každou spolupráci, co přišla. Zpětně to byla chyba, ale zase si říkám, že já jsem vojebal je, že jo, protože tam byl affiliate link, oni mi zaplatili asi 50 tisíc za video. Aha. Přes můj affiliate se tam nebylo asi $37, že jo, říkám, tak jsem vojebal já je, že to lidi fakt nezajímalo. Jako. Aha. Ono to mělo čísla, protože jsem tam rozebíral Denisu, u toho jsem si točil, že jo, bedínky na CS-ko. Zaplatili mi, chtěli dvě videa za 100 tisíc, tak mi zaplatili jedno, to se vydalo, tam nikdo nepřišel, tak už mi druhý nedali, no. Ale... Aha. To bylo v pohodě a pak jsem vzal ještě, jestli pamatuješ, Drake Mall. Bylo to, točili, mohl vyhrávat iPhony a takovýhle. Uh-uh. Já jsem to vzal, že ho pro prdel. Říkám, hele, vezmu to. A já jsem točil asi hodinu a během hodiny jsem tam měl třeba $300,000, že jak to bylo rignutý. Uh-huh. Oni mi řekli, že mi za to je iPhone, že se ho mám vytočit. Nemůžu, že jsem záměrně točil ty bedínky, že jo, kde ten iPhone nebyl, takže mi permanentně padaly jako Samsungy, počítači a já jsem jenom prodával, jak to tam naskakovalo. Uh-huh. Ale pak jsem to ani nezveřejnil, že jsem si nebyl jistý, jestli to lidem dojde, že si z toho dělám prdel, že prostě jako to natáčím jenom, jako abych si z toho dělal srandu, že to je podvod, tak jsem to pak už radši nevydal. No. Okay. Je něco, co bys neudělal, jako nějaká spolupráce, co je pro tebe zahrnout třeba? Teďkon ten gamble bych nevzal, byť jakoby se vozívají, částky jsou tam fakt hezký. Jako za... A to mi vysvětli, co to je, prosím tě, teď všichni odkazují na nějaký telegramové skupiny. Jo, jo, tam jsem jako trošku šťoural. Však bude... to je taky scam. Je to scam, nebo takhle. Oni odkazují na telegramovou skupinu, protože nejsou provozovatel, takže by po nich teoreticky nemohl jít finančák, že jo, nebo... Kdo to dělá? Finance to řeší, že finančák by po nich nemohl jít za propagaci něčeho nelegálního. Otázka je, jestli by to obstálo, protože to jsou affiliate linky, když rozklikneš tu stránku nebo tu telegramovou skupinu, tak tam je prostě třeba 50 nějakých jako kryptokasin zahraničních, kde ty lidi můžou dostávat nějaký jako free spiny,
nabijou peníze, ten provozovatel ty skupiny dostane peníze, z toho vyplácí potom ty datly a tyhle ty lidi. To jsem slyšel, 1000 korun za jednoho, co jako splní ty podmínky tam nějaký. No. Rychlý prachy. Ty skupiny fungují i tak, že ty vlastně dostáváš nějaký jako doporučení na to, jak sázet? Ne, to jsou zase jiný. Ono těch skupin, těchto z těch podvodů je hrozně moc. No. Máš ty sázkový poradenství. A ty to sdílí strašně moc lidí. Jakože co s tím nemají podle mě vůbec jako co dočiní. Chápu, no, že třeba jako když to nazdílí nějaký bejvalý gambler, co prostě jako si řekneš, no tak dobrý, tak prostě asi lepší dělat tady to, než no, prostě fakt jako mačkat bednu. A když asi to taky nemá smysl, to vůbec nerozumím. Ale je to všude. Protože tam jsou peníze v tom. Jsou to jednoduchý prachy, kdy jako. Je to fakt peníze za nic v podstatě, za to, že tam dáš jeden odkaz jako na telegramovou skupinu a za to ti zaplatí peníze, no. Tak proto to ty lidi dělají a není jich tam málo těch peněz tomu úplně, že jo, takže. Takže to bys nedělal. To bych nedělal, nedělal bych žádný kasína, nedělal bych žádný kryptoměny, NFTčka, co se dělali, tak na to prdím, protože takhle. Abych já dostal zaplaceno, tak ty lidi, co mi sledují, musí prohrát, že? To je jako, někde se ty peníze musí brát, že? Prostě když mi nabízejí za storíčko 150 tisíc, tak vím, že tam jako něco smrdí s mýma jako 20 tisícema na jednom, že to asi není úplně jako legit výplata, že? Tak dumbere, no. No, je to tak, no. Jo, pak mi psali nějaký takový ty Temu, Shane a tyhle, to jsem říkal, že bych možná vzali pro prděl, abych měl rozpočet na nějaký video, ale ty platí tak hrozně málo, nebo mě nabídli málo, že říkám, hele, to si to radši koupím sám za ty $2, jakoby, než tady vám na to dělat reklamu. Takže já teď jsem tak jako neprodejnej, no. Že. A nějaká třeba dobrá reklama, ať to dáme trošku na příjemnější notu, něco, co tě bavilo? To nelegálně mi bavilo. Ale ne, já to asi můžu říct, nebudu říkat firmu, ale přišly sem ty nahřívací systémy, tamhle ti jeden leží, že jo, na tom. Tak tam jsem byl jeden z prvních, kdo to měl s Boučkem, Liborem Boučkem, jo, to je ono. S Liborem Boučkem byl tam. Systémy, to nedošlo. Byl tam, že jo, jak se jmenoval, Kazma to dělal, bylo nás tam jako hodně. Aha. A byla to první nějaká jako mainstreamovější reklama, kterou jsem dostal, protože jsem jako jeden z mála splňoval podmínky, že musíš být starší než 18, vypadat starší než 21 a mít nějaký dosahy, což jako těch youtuberů v té době tolik nebylo, aha, že jo. Tak to jsem měl rád, to jsem s nima byl ve Varech, byly nějaké jako otevíračky, spousta peněz, jako by za to byla a to nahřívání. No. Jo. To jsem měl, jako ta mě fakt bavila, ty se jako starali hezky tím, jak to byla agentura, ne ta youtuberská, která si s nima vždycky vytírala jenom prdel. Aha. Víš, ty to znáš, ty jsi taky v té době, než jo. přešla na nějakou jako polocelebritu, tak sdělala YouTube, že tak víš, jak to fungovalo. Prostě tady máš 20 tisíc od Getboostu a drž hubu, že jo. A to bylo no, jako. To byla doba, jako jo. Já si pamatuju, že jsem od nich teda poprvé dostala nějaký KitKat nebo KFC a byla jsem z toho úplně urvaná. Že víš, to, tehdy to bylo, tehdy fakt spolupráce, byly spolupráce, víš, no, že. A já jsem tehdy třeba dostala 5 000, 10 000. Uh-huh. Mě to přijde, když mám nekonečno. Jo, já právě říkám, jediný, co jsi na koukneš zpětně, tak se k tobě chovali tak jako všelijak. Když si vezmeš, jak se k tobě ty agentury chovají dneska, že když po tobě něco chtějí. Jako. Tak vždycky tam budou šmelenáři a když si najdeš pár svých, který jo, víš, jo, že jo. Jsou jako normální, tak se to dá, ale tam přesně každý druhý měl influencer agenturu, prali se o stejné zakázky. Spousta z nich ti nabízela zakázku, kterou ještě ani neměli, že jo. Pak byl třeba, to byl Lion, ta tyčinka, tak ta, ta byl, jestli byl časák youtuberský, jak vycházel. No, jak se to jmenovalo? Nějak se jmenoval a tam ten Lion dal nesmysl peněz té agentuře. Nebylo to ještě to ABčko? Ne, tenhle to byl přímo YouTube časák nějaký. A tam pak brali lidi nějak do Afriky, s tím, že by na tu kampaň měli nesmysl úplnou, že jo. A lidi vzali do Afriky prostě 30 tisíc za kus zaplatili a nedostali ani korunu. Že to byla falenka tehdy tam, ne? Jo. A to, ale vidíš, ona to doteď, myslím si, že když byla u mě na podcastech, řekla, že to je její nejhezčí vzpomínka. Jo, to asi jo. Víš, že ty spolupráce prostě tehdy byly takový i s zážitkem. Já jsem třeba takhle jela na L'Oréal na Fashion Week a taky jsem to nedostala nic. A pochybu, že ta agentura za to nic nedostala. No jasně, ty dostali nesmysl, víš, že jo. Víš, jakože, ale prostě bylo to tehdy jiný. No, tak spousta lidí to nebrala jako práci, že jo, jim přesně, když ti hodí výlet a bůra k tomu, aby se neřeklo, tak jsi byl vlastně šťastný, že jo, že jako byly to větší peníze, než spousta lidí vydělávala z toho YouTube, že jo, byli na škole, takže jim to bylo vlastně jedno. Ale teď jsme úplně odběhli, že jo. To nevadí, já mám ráda. ale jako říkám, já právě, když jsem začal dělat tady nahřejvačku, tak to byl můj první potkání jako s agenturou, která neřeší influencery v té době. To byly lidi, co dělali billboardy s Jagrem a takhle. Aha. Tak tam ten přístup byl trošičku jiný, že jo. Tam je jako ta částka, co jsem dostal, bych si sám v životě neřekl. Oni prostě nahodil, už na konci toho budžetu máme tady tolik. Říkám, piču, 6 cifer jako za nic v podstatě. A pak za týden, no ještě bychom chtěli sem. Říkám,
že mi zaplatí nějaký výlet. Aha. Říkám, ok, no ale už nemáme moc peněz, tak ti k tomu hodíme tady další 6 cifr. Říkám, co prosím? Takže to, takže jako, to byl můj první střet s nějakým jako jiným světem než tím internetovým, no, kde jako... Ale člověk si to i víc váží. Já teď nechci jakoby, nějak dehonestovat nebo jako schazovat ty, co to začínají dělat teď, ale když vidím spoustu těch Gen Z influencerů, TikTokerů, jak prostě přistupují přesně k těm částkám a že asi myslím, že už v tom prvou počátku do toho jdou s tím, že chci být známý a chci vydělávat hodně peněz, tady to je způsob. A teď si trochu říct, že my jsme do toho nikdy nešli tady tím. Že ti to prostě bavilo. No, ty začátky tak byly. A ta přidaná hodnota bylo to, že to začalo něco vydělávat. A nosilo ti to tady ty věci a pak to bylo strašně příjemný překvapení. Jo, to bylo fajn. Já vzpomínám, když jsem dostal svůj první telefon, že jo, na spolupráci. Jako to mi dal telefon a prachy. Říkám, no, děkuju. Jako co víc můžu chtít? Přesně. A to byla podle mě moje první spolupráce. To jsem dělal na Alcatel. A to v té době se snažili o nějaký comeback. Já jsem to měl rok. Takže mi rok v kuse platili prostě, já nevím, 30 tisíc měsíčně v té době, že jo, kdy jako jsem přišel z práce, kde jsem viděl 30 tisíc měsíčně, tak jsem měl 30 vodních, dalších 30 z YouTube a byl jsem šťastný, že jo, jako život byl fajn. A to bylo kdy? To bylo v době, kdy jste byli na Opatově? 2016, to bylo Opatov, no. 2016, 2017. Řekni mi něco o tom období, to mě strašně zajímá. Vy se to vždycky jenom tak jako dotknete. To museli být strašný kalby. Byly hrozný kalby, ale ještě jsme v té době neznali kokain, naštěstí. No, mám tady na tebe téma, který, když jsem se tě na začátku ptala, jestli se něco nemám ptát, tak soukromý život si mi řekl, že úplně ne, jako správný vodnář. Ale musím se zeptat. No. Za prvý dávala jsem otázky k sobě na Instagram a nejvíc se mě ptali na ženský. Uh-huh. Zda máš nějaký vztah? V pořádku to je. A no, to vlastně vůbec co ty a ženský? Hele, býval jsem divokej, teď už nejsem. To bylo... Co se změnilo? Tak já jsem měl dlouho vztah potom, že to mě tak jako z těch ulic sebralo a už jsem se do toho nikdy jakoby nevrátil potom, takže... Proč? Jsem starý na tohle z toho. Jsi starý na to už nevíc vztah, je ti 28. 28, bude mi 30, no a je to takový jako, že už mě to nebaví. Protože už tě to nebaví, teď by tě to mělo začít bavit. Chceš být táta někdy? Ne, že mě jako nebaví se jako... někde jako kurvit úplně, když to řeknu takhle, víš, jako furt randíčka tohle, že mám svý a jsem spokojený, neřeším. Že, jako nechtěl bych být úplně sám, no už. Takže teda zadanej nejseš, to můžeme potvrdit, že? Ne, říkám, že jsem v pohodě. Jo, jsi zadanej, aha, no tak to se dámy, bohužel. Dobře, no tak dobře, tak musím zeptat další otázka, jaký je tvůj tip? Tak je to tvoje přítelkyně? Hele, já typ nějak nikdy jsem neměl. Ne, pro mě to bylo vždycky tak nějak jako jedno. Že to nebylo, že jsem jako, že by se něco jako opakovalo, to jsem nikdy úplně neměl. No. Jedna tak, no. Tak mi tady zklamem, ty to z tebe toho moc nedostanu. No, o těchto věcech moc nemluvím, lidem do toho hovno a ty bys to měla vědět, že jo. Já jsem myslela, že bych řekla, a ty bys taky měla začít, o tom nemluvím. No, teď o tom přesně mluvím, že jako by, to jsem říkal, že já si dělám takový jako... Je to strašně těžký, já to neumím. Jakože, když jednou začneš a ještě když z toho má člověk jako radost. Uh-huh. Já jsem teď řekla, že už nikdy nebudu sdílet svůj vztah, ale to prostě nejde. Hlavně tebe ty lidi vždycky vymátnou. Já nevím, jak to máš ty, jo, jestli tě třeba nikdy nikdo nefotil. Jo. Jako snaží se, ale mě to je jedno. No, tak u mě se jim to vždycky povede, já nechápu jak, ale prostě jdeš na chodově a cvak. No, je to tak, no. Chceš být strašně tajný, jako, jo. Takže bohužel já se vždycky snažím, ale nikdy mi to nevyjde. Tak to je tím, jak já už ty lidi moc nezajímám, jo, že to jako ty děcka, co by to dělali, odrostly. Aha. Takže ty už to dělat nebudou, ty maximálně na mě blbě čumě, jednou za čas vidím někoho někde s telefonem, ale jako to je na dálku, že on na blízko mě nikdo nefotí. A tím, že mě nesleduje jakoby tolik ženských, tak že ty má ženský, co tě chtějí podrbat, že to je důvod, proč tě někde jako budou fotit nebo řešit, že to já nemám, že co na mě chtějí drbat. Jako. Tak a ty jsme s tebe aspoň dostali to, že máš holku. Takže. A víc sebe teda nedostanu, ne. Jo? Už spolu bydlíte? Ne. Ok, tak ještě to je tak vážný. Tak, máte ještě šanci. Dáme si anketku. Rychlá smrt, takže první, co tě napadne. Jo? A nebo jestli budeš něco jako rozvíst. Japovat, jo. Takže, influencerství nebo podnikání? Je to stejný v podstatě. Kdo z československé scény tě nejvíc baví? No, přemýšlím, na koho koukám nejvíc. No, moc se nenastavuj, ty to nejsi, ale... Ale... Já jsem čekala na odpověď, že to budu já, to mě nějak asi Bigem mě baví. Nebo na to koukám nejvíc, proč mu vykrádám nápady na videa, že jo, takže...
Na tom mám naklikáno nejvíce. Já tam moc nekoukám v češtině, mě to nebaví. Kdo z československé série tě nejvíc irituje? Datel. Peníze nebo fame? Asi peníze. YouTube nebo TikTok? YouTube. Dušan nebo Vláďa? Vláďa. Tvůj skrytý talent? To vás asi žádný nemám. Nic jako, nic extra. Umím mluvit s lidma, to je tak jediný, jakože si povídám s každým o čemkoliv, no. To je pravda. Že japování je taková moje jako specialita, no. Že... jaká je tvoje guilty pleasure? Ten bizár, no. To je takový, že na to fakt jako koukám. Na ty... Tak něco, co nevíme. Něco, co nevíte. Sex ve městě mě bavil hodně. Ten jako byl... fakt? Jo, ten mě bavil. Pan Ližba, že jo. Ale ten mě bavil Sex ve městě, jen jsem párkrát viděl celý, no. Jaký je tvůj oblíbený seriál? Upíří deníky. Mě bavily hodně. Ty máš cel... si prdel, tak jako ty máš sobě tady tu část, kterou tak počkejte, musíme ještě nějak rozebrat. Celá vlastně, celý ten univerz těch upíří deníků mě bavil hodně, no. Jako fakt? Jako fakt, no. Ty upíří deníky byly úplně bomba, v podstatě skoro celý. Originals mě bavily, dá se říct, taky skoro celý, až na snad jedna epizoda, nebo jedna série, tam byla taková jako mid, že mi... A ty Legacy z poslední, co vycházely, tak ty už mě teda moc to nebavil. Mě teda nebavilo vůbec. Ale dal jsem to celý a poslední série je dobrá. Fakt. První a poslední série je, jako první je koukatelná, druhá, třetí je fakt otřesná, to je High School Musical s upírama, jakoby. Tam řeší, jako, že kdo koho miluje a občas se tam objeví nějaká pičovina. A ta poslední byla fakt dobrá. Jak to zavírali, že už nebudou pokračovat, že jo, tak to udělali hezky. Hele, a Elena nebo Catherine? Ty ve Catherine asi. Mrcha. Jasný. Ale jako měl jsem tam jiný favority, no. Jako, koho? Co, jako mě bavila ta Caroline hodně. Ale ježiš, to je strašně sebestředná. No teď jo, tam rád, že trošku jako sám za sebe. Pak mě tam bavila, ta byla snad jenom v jedné sérii, chodila s tím Jeremym, s tím bráchou od té Eleny a nad, pak s ní byl taky upír. Aha. Ta mi byla hodně sympatická. A pak přemýšlím, no. Pak už tak nějak to splývá, jsem viděl jako dávno celý upíří deníky. Takže Caroline a Klaus, tady to si jo, to já mám... Klaus jsem měla ráda. Já taky, no. Byl tak správně jako... Ve finále to nemyslel tak zlé, ale měl to jako provedení nebylo úplně nejlepší. Taky jakoby, jsem si docela soucítila někdy, jako myslel to dobře, nebo ten základ byl fajn, ale se to vždycky jak zvrtlo. Ale jako to mě bavilo, no, to jsem měl fakt rád, na to jsem koukal, vždycky jsem čekal, až to vyjde, kvůli tomu jsem se tak nějak naučil podle mě anglicky, protože mě nebavilo čekat na český titulky, tak jsem si stahoval ten director cut, že jo, že jsem měl anglický titulky, anglický dubbing. Tak na to jsem koukal dlouho, no. Takže takový to 0-1 epizoda. Jo, přesně to jsem stahoval. Ježíš Mariano, tak to byly časy. Jo. Tak mi řekni, co ještě si v té době, taky to Big Bang Theory a tady to si sel taky? To taky, ale já jsem měl vždycky rád tyhle z té jako upíry, pak mě třeba True Blood, to nevím, jestli jsi viděla. Já to znám, ale nikdy jsem to neměl. Ten mě bavil, ten Supernatural to bylo, aha. Ten mě bavil. Takže spíš fantazie tady ty. Taky fantazie, pak jsem koukal, že jo, na Arrow a Flashe a tyhle jste jako superhrdinský. A jsi DC nebo Marvel? Takhle, ty seriály DC kdysi mělo fajn, přesně ty začátky toho Arrow a Flashe, tyhle z těch byly fajn, teď už to stojí za hovno, že jo, Konstantin starý byl fajn. Od Marvelu, jako filmově asi Marvel. Fakt? Jo, ale taky se posrali na konci, že teď ty poslední... Ne... moc. Ale třeba, co mě bavilo, byl, že jo, Daredevil, Punisher, Jessica Jones a Luke Cage, že jo, co měli jako seriály, tak ty byly fajn, to bylo jako dobře udělaný. Ale když vezmu všechno, tak asi ten Marvel, no. Fakt? Ty DC filmy mě nebaví. Já jsem tým DC, mě to taky víc pohádkový, no. Ale mě třeba... ten Marvel strašně přetechnizovaný, už je to moc. Prostě. Hlavně oni po těch posledních Avengers se vydali nějakou jako prapodivnou agendou jako tý inkluze, nebo o co oni se snažejí, tak to se jim úplně nepovedlo, tak snad to teďkon zachrání, no, v té další etapě jejich. No, ty tam nastupují nějaké lesby, jako na to se docela těším, ale... A ono záleží, v jakém to je provedení, že jako já s tím problém nemám, když o tom je ten film, ale občas cítí, že tam jsou ty postavy dosazeny jenom proto, aby tam no, jako byly... No třeba Netflix, ten to dělá jako úplně pravidelně a to už je i na mě moc a to jsem jako v té skupině. Ale tak to má spousta těchto z těch jako LGB, tam jako tak spousta z nich, co jsem pochytil, jako co znám, tak má problém se všema těma písmenkama potom, že tam jako není úplně problém jako ta prvotní myšlenka, ale tím, že to fakt natlačili až jako na divný věci, že jo. No, jakmile se začne bavit o 150. pohlaví, a tak už a všichni mě musíte respektovat a kluci na holčičích záchodech a tak, tak to už, jako tam je ta hranice, že mě to jako jedno, ať si každý dělá, co chce, mě to nějak jako neubližuje, ale pak už to začne být dost ujetý, no, to, co oni chtějí.
Je to i dost ujetý, když moji holku nechtějí pustit na holčičí záchody, ale tak je to každý. No. A to mi řekni, to zajímá třeba mě. Mají to jako dvě holky stejně, jako to mají třeba, to nemůžu říct, ale ptal jsem se kámoše, co jsou jako dva kluci spolu, tak říkal, že jeden je radši máma, druhý je radši táta. Tak jestli to i holky mají stejně? No, jako já si myslím, že u holek je strašně často táta tak, do který byste řekl míň. Jo? No jako když se kouknu na vás dvě, že, tak jako tátovsky vypadá ta tvoje, že? Je to tak, je to tak. Řekl mi taky Bobík, no. Jo? Jo, ale máte tam taky rozdíl. Prostě ale jako... myslím si, že jakoby u těch holek je to asi méně rozdělený. Asi záleží jak kdy. U kluku je to asi častější. Jo, u heteráku je to jasný. No jasně, no. Nevím, asi záleží, je to vztah od vztahu. Jo, jo. Čili jako u nich je to jasný, že? Tam se to tak jako toho. ale mě tohle mě zajímalo. Já mám jako... Dvou holek moc neznám, jako nějaký teplý kámoše mám, ale... Hele, záleží. Asi si myslím, že to v každém vztahu musí sednout. Já, není to můj první holčičí vztah, takže v každém je to prostě jinak. Myslím si, že se to i dost mění. Jo, čase. postupně. Tvůj ultimátní crush. Čo mám? No, asi ta, no, Megan Fox z prvních Transformers, no. Tak. Je těhotná? No, to jsem viděl, no. Včera, no, nová informace. Ale jako, to, asi ta Megan, no, to je takový jako první 2007, nebo kdy to vycházelo, tak to byl první nějaký jako střed s ženským tělem, který jsem viděl, tak to mě bavilo, no. Jako ty záběry od toho auta, to si myslím, že si pamatuju úplně všichni, jak tam zvedala tu kapotu. Přesně, to ze spoustu kluků udělal heteráky a ze spoustu holek udělal lesby, že to je takový jako dobrý záběr zrovna udělali, no. To tak. Prsa nebo zadek? Asi zadek, prsa si koupíš při nejhorším. To je takový to moudro, že vyber si holku s pěkným zadkem, že ten se dělá hůř, že prostě prsa se dají dokoupit při nejhorším. Jak by ses popsal třemi slovy? Sobeckej. Ale jo, já vždycky myslím sám na sebe, že jo, to je jako prvotně, já ani nevím třema slovama. No. Bodnář. Přesně, já tomu nerozumím, ale to tam dejte. Tak ještě jedno. Něco kladného. Něco kladného. Ochotnej relativně, jako když to nepřekročí hranici, tak jsem jako ochotný někomu pomoct, ale nesmí to být moc. Komunikativní bych řekl. No, nebo komunikativní, to je přijatelný. Čeho se nejvíc bojíš? Už asi ničeho. Už mě jako nic moc neděsí. Jako ty feťáci na tom andělu jsou hrozný. Jako tam z těch mám trošičku obavy, jako ze zombíků, jako, ale jinak nic moc už. Nemáš žádnou jako... Nějaký zvíře, něco, ne, čeho by se zbál. Vůbec. Takže lidí. Ani těch se nebojím. To jenom nemám rád. To je jenom bad jak... trip. Ne. Říkám, asi nemám nic, čeho bych se jako vyloženě bál. Jsme tak neúspěchů, že? Takový jako vnitřní, ale už taky jsem taky, už jsme to vlastně jedno ve finále. Že? Už jsem tak přešel. Kdybys mohl vrátit čas, co bys udělal jinak? Asi bych se vrátil, když jsem odcházel z toho YouTube a dělal bych to jinak trošičku. Jo, že ono spousta věcí zpětně, když mám ty informace, které jsem v té době nevěděl, že klasika ve 20 si myslí, že jsi nejlepší, všechno znáš a celý svět se proti tobě spolčil, tak to nebyla úplně pravda. Že oni ty videa jako takový třeba šli dělat, aby to fungovalo. Jo, ale přesně jsem si myslel, že jako na to mám nárok, protože mám odběratele, blablabla. Nebyla to pravda. Dělal bych to jinak a asi bych nešel do toho důchodu potom. No. Jaká je tvoje nejhezčí vzpomínka? Jo, tak jako, když to vezmu takhle, tak byl jeden rok, který byl fakt jako pík. To jsme s Vláďou jako na vrcholku, prostě, já nevím. Hodně zhlédnutí, hodně peněz, ty spolupráce chodily za pěkný, merce prodával, tak to byl jako jeden rok. Kdy to bylo? 2017, 2018 nějak tak, kdy jako jsme vydávali hodně videí, jo, že jsme tam sypali několikrát do týdne a ono se to prostě nás čítá. Tak to bylo fajn, že člověk fakt nic neřešil. No. Ty si pamatuju tu dobu, to bylo super, no. Ale zase, když se koukneš zpětně, tak on těch peněz zase nebylo tolik, že oproti, když to poměříš. O, a tak člověk toho, jak kdyby, ne, že mým potřeboval, ale ty náklady byly prostě ty všude. Náklady a všechno, jako všechno se strašně posouvá, no. Přesně ta doba toho merče a všechno. I, jako to byla fakt zlatá doba, no. Dneska má prostě merč už úplně každý. Ale ta kvalita je taková... Přesně trh, prostě všelijaká. Ekonomicky to jde do prdela všechno. Jo. A to zase bude dobrý, jako jo. No, člověk na to nesmí srát, že budou úspěšní ty lidi, co to dělají na nějaký úrovni. Víš, že prostě to není jenom, že koupíš Gildan prostě za 99 korun zdaní, mrdneš na to síto tisk prostě za 37 korun zdaní a prodáváš to za 4 kila, že jo. To potom tyhle úplně nefungují, že jo. Ale když
Jede Gildan, jo. Já nejedu, já právě nejedu Gildan, ale jakoby u nás, kde se vyrábí, tak tam jako většina lidí právě vždycky říkáme mrtvý Gildan, no. No, ale tak ty to děláš u Tibora, ne, na Slovensku. No, jasně, jo, už roky. Ale oni jsou šikovní. Tím... Jsou, ale tak přesně tam jedeš od Gildanu až třeba po tu stelu, jako co fajn, máš, že? Jako kvalitní materiál, nebo si to přesně sám jako člověk šije, ale je to těžký už dneska, už prostě přesně merch má každý. Hlavně nejlepší, že všechno je vymyšlený, že tam jako... To je další věc. Když tomu člověk trošku rozumí, tak najde faktory jako továrnu v Číně, co ti to prostě dodá, že jo. To taky, anebo to, že prostě ty, co sice z té Číny dovezeš, nebo vyrobíš, necháš, zadáš tam, ale ty lidi si to stejně radši objedná dneska z toho Shainu, z toho Trendyolu, prostě, protože to chtějí rychle, protože si nechtějí třeba tolik připlatit. Víš, už je to strašně přesycený. Jako pro mě osobně dělat dneska cokoliv jako produktovýho, strašně těžký. No hlavně nejhorší, že ti lidi dopadneš jak Dominika, že jo, která jakoby přebal, nebo ne přebal, dělá ten white label, že má jakoby výrobce a jí na to dávají etiketu, jí vůně a pak přesně někdo ti vyšťourá, že to je stejný složení, jako máš tamhle na Shainu. Samozřejmě to je stejný složení, protože to má certifikáty všechno, že ono se těm lidem jako nezavděčí, že jo. Kolo nevymyslíš, všechno už někdo vymyslel. A pak tě ještě lidi ukamenují za to, že prodáváš cizí produkt. No. A přesně si potom ještě říkáš, že stojí to za, za tu práci. Já jsem třeba Domča teď udělala, když se o ní bavíme, kolekci kosmetickou, na kterou dala svoje jméno. Věřím, že se na tom nějak podílela, ale není to její produkt, není to její značka. To si myslím, že už se dneska dává víc smysl, že máš někoho, kdo ti s tím pomůže, ty tomu propůjčíš ten nápad, ten obličej, jako já jsem třeba minulý rok udělala Gabrielu Salvete, s tím, že já jsem pro ně potom i interně pracovala, vymýšleli jsme fakt ty formule. Je to italská výroba a česká značka, takže fakt jsme to od základu dělali a dneska se lidi dovolí to srovnat s něčím, co prostě není ani z poloviny tou stejnou kvalitou, jako dělá dneska Domča. Nemyslím to učiní špatně, tak já dělám kosmetiku 10 let, takže o tom něco vím. A prostě říkáš si, dáš do toho tolik práce, jako jsem třeba dala já, Domča nevím, kolik do toho dala, ale ty lidi to stejně budou hejtovat, stejně do toho pojedou. Takže a v tom přesyceném trhu si říkáš, má to vůbec jako smysl? Jako další Rihany už z vás nebudou, že to prostě jako se to... Je to tak, prostě jako, že nemyslím jo, to... Jo, nebudeš další Jeffrey Star, to prostě jako u nás ten trh je malý. Ale jsme na jiném trhu úplně, právě, jako právě. Jo, to se nedá srovnat. Jo, že přesně jako... A stejně tyhle lidi si to nedělají sami, že tam jim to dělal ten Murphy, jim dělal, že všechny tyhle... Ty jak to, jak si to pamatuješ? To... Tak já jsem tam dlouho, takže hlavně mám rád Jeffrey Stara, že jo, takže to je jakoby výborný, že já jsem byl celý ten, jak si Shane dělal, že jo, tu vlastní paletku, že jo, a ještě James Charles, než začal šát na ty malý děti, než na ně přišli. A ten je zase teďkon strašně trendy. Jo. Tak... Ale já nechápu, tam se odpouští věci mnohem líp, než tady u nás, jo, přitom je to mnohem větší. No jasně, ale on jim, co já jsem pochopil, tak prostě psal o plzlosti klukům, který byl prostě 17, ano. Což prostě pro 80% jeho publika, který nejsou amíci, je to vlastně tak, co, jakoby, víš co, u nás je, víš co, u nás, když nepíšeš 13-letý holce, jak ty taky neřešej ty lidi, že jo. Ty, já nevím, jako ten Vláďa, jako si najít, ten to úplně podle mě jako od té doby nerozchodil. Jo, už je v pohodě. Jako je to asi lepší, protože dělá kvalitní obsah, ale furt je to prostě spojený s tím jménem. A to bude stejně vždycky... jako u mě spoustu věcí, které taky byly třeba trošku jinak. Se toho nikdy nezbavíš, protože jeden Google search od toho, aby to ty lidi znova viděli. Ale většině lidem, když doopravdy se nikomu jako hodně neublíží, tak je to vlastně jedno, že jo. To si to přejde. Tak to já bych upíří deníky Jeffrey Star normálně. Já jsem se tě ptala úplně na špatné věci. No jasně, že výhovno. Výhovno. Jsem ještě nevylez z toho šatníku, že jo, ale ne. Jako. To bude pár dva. No, já to mám nastudovaný, no. Ale ne, takže ani v tom zahraničí to nikdo nedělal sám, protože to je prostě smrt se to snažit jako vymyslet. Jenom distribuci si sehnat, je, že jo, nesmysl. Strašně drahý a přesně jako... Ale musíš to skladovat někde, musíš to někam převážet. Dneska je fakt jako nejlepší se na tom podílet, plácnout na to prostě svůj obličej, vzít si nějaký podíl z prodeje, když ti dám 20 korun za prodanou věc a být spokojený. Že? Chtěl jsi mi někdy třeba vlastní produkt, nějaký pitíčka? Jedno jsem řešil, co jsem chtěl, ale tyve, nespomenu si, co to bylo. Já jsem si chtěl otevřít kebabárnu. Že? To byla jako fakt? Jo, jsme měli prostory, všechno, ale nějak potom... A proč to padlo? Covid. Aha. Jo. Po covidu to bylo ještě levnější, ale už jsem si dělal něco jiného, že? Takže to nebylo a úplně... A ty bys ještě furt mohl? Mohl. Dal bys na to svůj obličej? Přesně, dal bych tam. Jak máš toho, že jo, co prodávají ten klasický s tím kebabis, tak tam bych byl já místo toho, že jo. Ale něco jsem chtěl, ale už si nespomenu tyhle, co to bylo. Nějaká píčovina, že jo. Kebabárna by byla super. Já jsem chtěl ten energeťák. No. Ten by byl fajn, blbý je, že ten skáky nějak každý, že jo. Jako... Jo, ale tak u tebe je to zase něco, co je tak typický, jo, že kdyby měl lepší energeťák než ty. No tak samozřejmě, já bych měl nějakého monstra třeba, nebo tak, aby tam jako plácli, ale
Ale už nemám asi ambice dělat nějaký vlastní produkty. Ale třeba coming soon. No, třeba přesně. Jako to... A poslední moje otázka. Jak chceš, aby tě lidé vnímali a pamatovali si tě? Mě je to jedno, ať si každý o mě myslí, co chce. To fakt nezajímá. Myslím si, že krom těch lidí, o kterých mluvím, to nikomu moc neubližuje. Ani těm lidem si myslím, že už to není tak jako hrozný. Mám nějaký svůj kodex, kterýho se řídím, že prostě jako netahám úplně ty věci, které vím. Jo, protože ten rybníček je malej, to, že se s nima nebavím, neznamená, že to nevím, ale vždycky si počkám, až to někdo vytáhne a pak teprve se to dá začít jakoby rozebírat. Že? A tvoji vlastní jako člověka? Ještě jednou se teď jsem to jak chceš, aby si ti pamatovali tvoji vlastní lidi jako člověka? Třeba jaký tvoje hodnoty, co si myslíš, že nejvíc zastáváš? No, žádný hodnoty moc nemám. Ale ne, tak jako byl jsem veselý většinou, no, tak asi veselý, milej. Tak jo. Moc děkuju za rozhovor. Taky. Ráda jsem tě poznala. Super. Dejte like. Bylo jenom hulení a chlast, jakoby představa, že k tomu ještě šňupem, tak jsme úplně v hajzlu. Tak jsi asi mrtvý už. My jsme se prostě nahulili ráno, pak jsme chlastali, pak jsme jeli do centra a pak jsme jeli domů. Co holky? Byli jaký. Jak jste se vlastně od sebe s Vláďou, jako, čím to skončilo? Maska prasete tam byla a ještě tam byla jako nafukovací pana ve tvaru krávy. To byla velká sranda, jako na to vzpomínám rád.